Zpracování dat zajímá čím dál víc firem i zaměstnanců. Stále víc lidí se chce tomuto oboru věnovat a existuje velké množství vzdělávacích institucí, které chtějí ty lidi do tohoto oboru dostat. Jednou z nich je i Čekytas, která se snaží dostat víc žen do IT a se kterou Intex dlouhodobě spolupracuje. Dneska se budeme spolu s Lubošem Bednářem, naším výkonným ředitelem, a Míšou Desovou, naší datovou analytičkou, bavit o tom, jaký to je, když změníme kariéru a jaký máme zkušenosti z Čekytas. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Tak, Luboši, úplně na začátek. Ty jsi byl u zrodu Digitální akademie od Čekytas. Jaký to bylo tenkrát? No tak já si pamatuju, a to bylo někdy asi v roce 2016, nebo tak nějak, kdy mě oslovila Monika, spoluzakladatelka Monika Ptáčníková, spoluzakladatelka Čekytas, že připravují takový jako nový koncept v Brně a že tomu říkají jako Digitální akademie zaměřená na data. A tak nás oslovila jako firmu, jestli bychom se nechtěli zapojit, jo, přece jenom nějaký první běh, že by jako zkusili v Brně, nebo oni tomu říkali tenkrát nultý běh. A no a mně to přišlo jako dobrý nápad a vlastně viděl jsem tam jakoby to nadšení a vůbec ten jako smysl toho v té době, jo, mít jako více datových nějakých analytiků, lidí, kteří se datům věnují, tak jsem byl zároveň potěšený, že můžeme nějak přispět, takže to byl ten první krok. No a potom jsem se zapojil do takového vytváření nějakého jako syllabu, chodili jsme na pár takových konzultací nebo schůzek, kde jsme vytvářeli ten jako základní jako koncept, a já jsem se potom už zapojil víceméně jenom do nějakého mentorování závěrečných projektů a postupně jako firma jsme u toho až do dneška a postupně jsme tam začali nějak více kolektorovat, mentorovat. Takže... A ty jsi tam šel s nějakým očekáváním, nebo jsi řekl, prostě zkusím to, jo, jako je to zajímavý? Jako mně přišlo fajn, že můžu něco jako předat, nebo nějak, že zrovna se to potkalo v tom, že vzniká taková iniciativa zaměřená na data a já se datům věnuju a vůbec ve firmě se datům věnujem, tak mi to přišlo jako logický krok a tak to bylo vlastně jediný, co mě tenkrát do toho jako motivovalo. Neměl jsem tam v té době žádný jiný jako... Že bys hajroval, jo, novýho. My jsme byli maličká firma a opravdu jsem si tenkrát nedokázal jako představit, že by třeba po 2-3 měsících intenzivního kurzu k nám mohl jako nějaký absolvent nebo absolventka jako nastoupit na jako datovou pozici prostě do konzultační firmy. No. No a teďka tady máme Míšu, že jo, která je absolventka Digitální akademie a už roku nás pracuje. Je to rok? Rok, teď to bylo v září rok. A mohla bys nám teda říct tvůj příběh, jak ses dostala vůbec do Digitální akademie, proč jsi tam šla, jestli to splnilo ty tvoje očekávání? No, já jsem dělala v menší české firmě, kde každý dělá všechno. A jeden den jsem dostala za úkol nastavit SharePoint, o kterým jsem nevěděla vůbec nic. Absolutně jsem netušila, jak SharePoint funguje. A tenkrát měli Čekytas kurz na Office 365 a já se přihlásila. A pak šel jako druhý kurz a třetí kurz a začalo mě to bavit. A tak nějak to všechno směřovalo ty kurzy k datům. No a já jsem se hrozně bála doma vůbec jako říct, že bych chtěla na Digitální akademii jít, protože já jsem strojař, který si pak dodělal bezpečnost práce a požární ochranu a dělal tohleto najednou jako IT. Já říkám, mě manžel zabije, další kurz, další učení. Tak jsem se bála, ale ve výsledku s tím přišel jako manžel, že když jsem mu řekla, že něco takového je, tak on mi řekl, tak se přihlaš. To bylo hrozně hezký. A já ho jako varovala, hele, bude to strašně náročný, 3 měsíce mě neuvidíte, ale jako jo, podpořil mě, měla jsem štěstí, že mě vybrali. A tak nějak se to sešlo jedno s druhým, ale mě ty data tak jako táhly od začátku. Od začátku, co jsem pracovala, tak mě bavilo dělat reporty a vždycky jsem si říkala, že za těma čísílkama jsou ty procesy a vidím, co ty čísílka znamenají. Takže ty data byly takovou nějakou už jako jasnou volbou. To už tam už jsem neváhala, ale to rozhodnutí bylo náročné a fakt jako člověk dostane hrozný strach pak.
Jakože vůbec změnit a zase jít od znova a začít někde znova, to bylo takový těžký. A ty jsi říkala, že jsi říkala manželovi, jo, že hele, bude to náročný, bude 3 měsíce se jako neuvidíme. A pak přišla ta realita. No a jak to jako bylo? Jo? Bylo to fakt takhle náročný? Bylo to časově hlavně náročný, protože já v té době měla 3 děti, 2 už větší, ale prvňáčka jsme měli doma. A já opravdu na plný úvazek, takže jsem ráno v 6 vstala, nebo na 6 spíš jela do práce, z práce jsem jela do Čekytás, rovnou na kurzy, vracela jsem 7 o půl 10, to už děti spaly, takže jsem zalehla, ráno zase jako o 5:30 vstávat a takhle jako do kolečka přes týden. A když už se to trochu uvolnilo a já byla doma třeba o víkendu, tak oni najednou měli pocit, že jsem doma, nemusím nic dělat, nemám Čekytás, je to dobrý. Ale já musela dělat na tom závěrečném projektu, takže jsem se zase někde zavřela a byla jsem někde zavřená a dělala jsem závěrečný projekt. A závěrečný projekt to je co? Závěrečný projekt je vlastně ukázka toho, co jsme se naučili. Když to vidím zpětně, tak mám pocit, že člověk tam chce strašně jako vymyslet něco složitýho, aby to vypadalo úplně úžasně, bylo to vymakaný. A většinu těch věcí pak v životě nepoužije v praxi. Ale fakt jsme se tam snažili ukázat prostě to, vytvořit nějaký reálný projekt na zpracování dat, abychom ukázali, že jsme se něco naučili. Takže s parťačkou jsme zpracovávali data pro Notino, a kde ona pracovala a byl z toho jeden report takovej plnej tabulek a grafů, který se doteďka už teda v trošku upravené podobě v Notinu používá. No tak počkej, ty jsi říkala, že jsi to nepoužívá v praxi, ale evidentně teda používá. My jsme měli zrovna data jako opravdu z reálné firmy, který bylo to i zadání od té firmy, že ten report chtějí, ale spousta těch závěrečných projektů bývá stavěná opravdu třeba fakt analýzy, který chceme vymazlit ty účastnice, aby to bylo něco, jako fakt ty technologie, aby se to hýbat a bude to úplně čupr nejlíp udělaný. Ale ve výsledku pak člověk zjistí, že jako ta realita je trošku jinde. Třeba hodně od toho očekávání, který si člověk vytvoří jako předtím, než do té akademie jde a během té akademie. A potom jde do té praxe. Zjistí, že vlastně je to něco úplně jiného, než čekal. Nedokáže si to nikdy jako představit, jak to v reálu bude. Nejde to. Dokud v tom není, tak to nejde. To člověk prostě poznáš, až fakt jako nastoupí do té firmy. A teďka mě zajímá, jak se teda dostat do Intex, protože já vím, že ta digitální akademie končí nějakým gala večerem, kde se předávají diplomy a teďka jako je ta chvíle, kdy si začnete hledat práci. To ne, práci už tak člověk přemýšlí jakoby dopředu, protože oni mu všichni říkají a neváhejte, běžte do toho. Teď jste tak jako nadšení a teď to jako zkuste. A to je hrozná pravda, protože zpětně, když se na to dívám, tak už bych tu odvahu nenašla, jakoby. Ale díky Lubošovi víceméně, protože v rámci digitální akademie jsou exkurze do firem, do partnerských firem a my jsme šli na exkurzi do Intex. A kdy nás teda naše lektorka Janča nám říkala, přijďte, máme nejkrásnější výhled v celém Brně. Takže nás lákala, je to pravda. A Luboš nám tam vykládal o Intex, jak Intex jako dělá. A já jsem odcházela z té firmy a řekla jsem, tady chci pracovat. Mně se tady tak líbí, že sem chci jít. A tak jsem jako si řekla, jo, jestli někam, tak to zkusím tam. A sepsala jsem... Pomohli nám v Čekytás sepsat vlastně životopis, aby jsme měli správnej, tak jsem poslala teda, jako, že bych měla zájem. A oni mě pozvali na pohovor a vyšlo to. A já tomu nemohla uvěřit. Ježíš, tak to je krásný. Já si to pamatuju jako dneska, jak jsme seděli u nás a bavili jsme se. No. A to bylo úžasný, protože mě když Luboši volal a řekla, že mě berou, tak jako jestli fakt teda jako chci. A já jsem jako řekla, jo, beru. A on říká, a nechci si to rozmyslet? Říkám, ne, nechci. Já jsem se snažil Míšu jako nahlodat si opravdu jako, jo, přesvědčená. Jo, že jsem si jako... zjistit tu motivaci, že jo? Ne, říkám, já to beru. Nedala se. A pověsila jsem ten telefon a teď jsem tam skákala po pokoji. Ježíš, to boží.
To bylo takový, jako, že opravdu u mě to teda bylo na první pokus, protože já jsem si jako byla jistá, že chci opravdu, že když už teda měním tu kariéru a opravdu jsem se rozhodla jít úplně odznova, což byl velký krok, tak chci jít někam, kde se mě jako bude líbit, kde chci být, kde prostě mi bude příjemně. A tam to bylo na první pohled. No. A jako tohle považuji za strašně velkou, řekněme, výhodu, když už máš za sebou nějakou kariéru trošku, už víš, v jaké firmě chceš dělat. A jo, jako je to Intex, jo, samozřejmě. Okay. Člověk si odseparuje, že třeba nechce do korporátu a tak, jasně, už si jako vybere. A pro mě tohle bylo, to prostě ta atmosféra dýchla a člověk si řekl, jo, tady se mně líbí. To je super, to tak je. Luboši, my máme zkušenosti už jako s víc absolventkama digitální akademie. A jaký teda ty zkušenosti jsou? No, tak jak jsem říkal na začátku, tak úplně v takovém tom prvním, druhém běhu to moje nebo to naše očekávání jako nebylo, že budeme úplně nabírat z těch důvodů, jak jsem popsal. No ale když jsem potom jako byl u toho a vlastně viděl jsem, jaký se tam skrývá potenciál v těch účastnicích, který jenom z nějakého prostě důvodu někde v minulosti se rozhodli pro jinou kariéru a přitom ten talent na jako analytické myšlení data mají, tak opravdu i v těch jako 2-3 měsících se to tam v nich může jako znovu nějak jako nastartovat. Tak když tohle jsem viděl, tak jsem si jako říkal jednou, až budeme jako potřebovat, tak tomu dáme šanci. No a někdy kolem toho roku 2018 jsme začali trošku růst, přemýšlet o dalších náborech. No a už tenkrát jedna kolegyně v Čekytas lektorovala digitální akademii na Power BI. No a tak jsem jí poprosil, jestli když tam jako je tak jako aktivní a zná ty účastnice, tak jestli by nám někoho jako tam třeba nevytopovala nebo nějak jako třeba nenalákala. No a přišlo potom 5 nějakých kandidátek, no a nastoupila prostě první kolegyně Katka a prostě to fungovalo. Jo. Dokonce dneska na to vzpomínám, že díky ní jsme vyhráli výběrový řízení třeba do Kofoly. Jo, to máme jako dneska takové jako, my jsme dostali takové jako zadání, že máme na základě dat z vysokozdvižných vozíků vypracovat prostě nějakou jako analytiku. No a tak jsme jí to jako zadali a ona to vypracovala a bylo to tak super, že jsme to tam potom přijeli jako odprezentovat a vybrali si nás a ještě dneska, jakoby, když je nějaká taková, jako chceme ukázat nějakou zvláštnost, jako datovou prostě prezentaci, tak někdy ukazujeme tady ty vysokozdvižné vozíky. Takže, a jak dlouho ona byla v Intex? Do půl roku. Takže fakt jako nováček. No. A takže tam pak jsme zjistili, že to byl nějaký můj předsudek a takovej, že jsem to tam jenom na začátku jako neviděl a postupem času těch absolventek nám nastoupilo víc. Ne vždycky to bylo takhle třeba úspěšný, byly i případy, kdy to třeba nedopadlo, tak úspěšně a vzpomínám si asi na 2, kde jeden byl z takového toho jako důvodu, kdy člověk nastupuje vlastně z nějaké pozice, z nějaké jako kariéry, kterou si vybudoval v průběhu toho života na úplný začátek, na pozici, kde musí za každým jako chodit a ptát se, jako, aby mu pomohl nějak nasměrovat, odblokovat se. A ono je to jako těžký a člověk má jako přirozeně na sebe třeba i častěji jako větší očekávání než to okolí. No a taková situace byla, že my jsme právě jako říkali, že je to úplně v pohodě, ten růst a ten rozvoj je tak, jak si jako představujeme, tak jak očekáváme, no ale ten člověk sám má třeba jako vyšší očekávání. Jo? Dřív za ním chodili ty kolegové a ptali se ho a teďka on musí chodit jako za ostatními. Takže není jednoduchý třeba tohle zvládnout. Já tomuhle strašně moc rozumím. Jo? Já jsem taky absolvovala digitální akademii v roce
2017. To znamená rok potom, co tam hajrovala teda ta tvoje kolegyně, teda předtím, co tam hajrovala ta tvoje kolegyně. A vlastně nastoupila jsem taky na software inženýra, teda do jiné firmy. A tohle byl přesně důvod, proč jsem to nakonec jako ukončila tady tuhle kariéru. A jsem za to ráda, jo? Já jsem to tak nějak spojila, ale tady tomuhle strašně moc rozumím. No takže, no a od té doby potom zase jsou tady další ty úspěšné příběhy, kde je tady Míša, máme Pavlu a máme třeba i kolegyně, který třeba neprošli celou datovou jako digitální akademii, ale jenom určitými kurzy, anebo třeba vůbec neprošli jako přes Čekytas, ale přes jiný vzdělávací a rekvalifikační třeba kurzy. To znamená, že u nás jako docela je to běžný. No. Takže víc je tam těch success stories. Jo, určitě. No. Dobře. Míšo, ty jsi jedno z nich, jo? Success story. To zní krásně. Hele, jako čím to je? Jak se to jako povedlo? Nebo a jak se cítila na tom začátku? Jak se cítíš teď? Jaký je ten vývoj té tvé kariéry? Na začátku strašně. Jako zcela upřímně. Já jsem první 2 měsíce chodila domů opravdu s migrénou, šílenou migrénou. Měla jsem pocit, že mě praskne hlava. Prostě strašně moc informací, strašně moc nových podnětů a bylo to fakt jako hodně náročný. A úplně si jako opravdu můžu navázat na Luboše v tom, že jsem jako asi nejpřísnější jsem byla sama na sebe, protože člověk si říká jasně, říkají mu, bude to těžký, ale tak za 1/4 roku budu někde a za půl roku to bude ještě lepší a ono to tak nejde. Jako jo. On člověk zjistí, že za 1/4 roku opravdu umí jako o trošičku víc a za půl roku jako o další trošičku, ale že to nejde tak rychle, jak si jako nějak vysíl a představil. A opravdu si říká ještě, jo, zvládnu Power BI, budu jako umít perfektní Power BI, já zvládnu se perfektně naučit jako datový, a budu SQL jako master, budu všechno umět. A ono to tak jako nejde, najednou zjistí, že ani jako nemůže umět všechno, že opravdu si musí vybrat si jeden ten obor. A mě v té době jako hrozně moc, jako když jsem fakt se cítila jako i řekněme mizerně, že to opravdu jako jsem si říkala, tyjo, tak nejde to. Teď jako junior jsem měla třeba méně práce, než jsem si myslela, protože pro ty juniory, jako teď už to vím, je dost těžký jako tu práci najít. Nemůžu udělat, že jo, samozřejmě všechno a musí se jim někdo věnovat, aby jim to vysvětlil a tak. Takže když už mě bylo mizerně, tak za první teda můj mentor Jirka, což byla obrovská podpora, protože mi chválil úplně za všechno. Já jsem na to vůbec nebyla zvyklá. A mě furt chválil. Takže jako to bylo úžasný. A vždycky mi říkala, ale to je normální, jako v pohodě. A já říkám, mi to hrozně trvalo. Ne, to je normální. Jako. Tak to bylo super. A i to, že nás nastupovalo víc zaraz juniorů, takže mám kolegu vlastně Kubu v týmu přímo, který nastupoval měsíc po mně, taky jako junior. A máme tam Danču, která taky měla pár kurzů Čekytas, tak my jsme se podporujeme navzájem. Takže my si vždycky jako postižujeme jeden druhýmu, jak nám to nejde. A zjistíme, že těm druhý jsou na tom úplně stejně. A tak se jako držíme. Tak si, když fakt bylo mizerně, tak se držíme podporujeme jeden druhýho. Že opravdu je to normální a že ten junior se musí jako postupně vypracovat. No. Ale opravdu je těžký slavit požadavky sám na sebe. To je asi to nejsložitější a i teď po roce já neustále chodím se ptát, pořád se ptám. Takže není to ani, že by člověk řekl po roce, jo, super, už jako fakt umím, ale zjistí najednou, že to není o tom, že po Čekytas je na začátku, ale to Čekytas je opravdu jako podstupeň ještě. Po digitální akademii jsem úplně jako pod prvním schodem a teď po roce už jsem třeba na prvním, možná na druhém, ale cesta nahoru ještě jako dlouhá, že zjistí, že těch věcí a nejenom jako přímo z datové analytiky, ale opravdu musí se naučit. Včera jsem řešila servery, no tak jako nic o nich nevím a musím se to naučit, takže pořád se objevují nový a nový témata. A asi to nikdy neskončí, no. Já tam vnímám úplně jako skvělý to, že jste nastoupili ve více lidech, vzájemně spolu rostete, vzájemně se podporujete, to je jako úplně perfektní a i ten jakoby posun toho mindsetu ve smyslu, no tak jako jo, hold jsou v oboru, kde se budu furt muset učit, že, furt někam jako posouvat a to je super. A zároveň chápu to, jak je to náročný, ty požadavky vlastně na sebe, který člověk má, tak řekněme splnit. Jo. Je něco, Míšo, co bys sama sobě vzkázala
před tím rokem, jo, když začínala, co by ti třeba pomohlo? Nebo nejenom sobě, ale i třeba někomu, kdo teďka jako absolvoval nějaký takový kurz, chce změnit tu kariéru. Já to teď předávám. Já jsem si slíbila, když jsem podávala přihlášku na digitální akademii, že když mě vezmou a fakt jako budu ty data dělat, takže to tomu Čekita zvrátím. Takže jsem se letos vrátila jako koučka a mentorka, to mě ukecali, teda přiznám se, jako mentorka na digitální akademii data. Takže předávám v rámci těch kurzů, zase tam chodím a ukazuju těm holkám. A teď jsme měli v sobotu hackathon a dělali jsme na projektu s naším týmem, který jsme si vybrali. A teď to bylo krásný, protože mi říkají, tyjo, jak toho jako můžeš tolik umět? A já říkám, ale já jsem byla před rokem úplně tam, kde jste vy teď. Uměla jsem to úplně stejně, jako umíte vy. A za ten rok jsem se jako dostala semka. A pořád vím, že ta cesta je. A oni jako vidí, spíš na tom příkladě, tak najednou vidí, že jako to jde. Že to jde, že to sice jako teď se zdá nemožný, ale že můžou za ten rok jako najednou někoho učit. Jo. To mně přijde úplně neuvěřitelný. Jako dovedla bys si to představit před tím rokem, že půjdeš vůbec, tam jako mentorovat? Ne, vůbec. Já právě jsem furt říkala, že jako ještě ne, tuhle digitální akademie ještě si rok jako počkám, ještě až toho budu umět víc. Ale jako najednou jsem zjistila, že na ty základy už mi to stačí. A jako na nějaký ten projekt a hlavně, že když budu potřebovat, tak se někoho jako zeptám, anebo si to najdu, tak jako, že už jsem schopna teď poradit, aspoň v těch základech. To je skvělý. Tyjo. Takže já jim radím jako teď, jo. Jo, a já tam jako slyším obrovskou jako pokoru, takovou jako skromnost, ale jako vlastně vůbec to není jako potřeba, protože my nedáváme jakoby tu práci, jakože my musíme jen tak, že by jsme chtěli dávat jako šance, jenom tak, abychom podpořili třeba Čekitas. My to děláme protože jako tam vidíme ten potenciál v tom, že se nám to jako vyplatí a nám se to jako vrací a to, že dneska po roce pracuješ samostatně na projektech, u zákazníků, jsi v té přední linii, tak to je, bych řekl, jako, že to si to už ani nezaslouží tu takovou tu jako skromnost toho. Imposter syndrom stranou, že jo? Jo, takže, ale jako hezky se to poslouchám. Člověk se má s tím porovnávat, tak pořád prostě vidí, že ta cesta je jako dlouhá, ale ne, jako vím, že jsem se toho strašně moc naučila. To jako opravdu porovnat to, co jsem měla před rokem a myslela jsem si v té době, jak strašně moc toho umím. To je to nejhezčí. Protože já jsem šla na ten pohovor a říkala jsem si, že jiný zvládám jako dobrý, jako super. Je to perfektní. A teď, když zpětně si říkám, jak jsem mohla mít tu odvahu vůbec na ten pohovor jít. Ale je pravda, že i ten pohovor byl pro mě hrozně jako fajn, protože sice jsme dostali test z SQLka. Já jsem jako fakt vystresovaná, ale ve výsledku potom Luboš se mnou volal a řešili jsme, on se mi ptal hlavně, a co jsi tady jako chtěla dělat a jak jsi to myslela. A nevadilo mu, že jsem to třeba nezvládla dodělat, nebo že tam ta chyba byla. Ale opravdu zkoušel spíš, jestli asi mám to myšlení toho datového analytika, což bylo hrozně fajn a vlastně se toho nebát. Jako opravdu to zkusit a vybrat si tu firmu, kde se mi líbí a zkusit to. A vyjde to, nevyjde to, no. Jo, jako ten test je tak udělaný, že jo, aby se prostě vidělo to uvažování, to přemýšlení toho člověka, tam nejde o to napsat úplně dokonale tu syntaxi, zvlášť když to píšeš na papír, že jo, tak to je... No, do počítače do Wordu, no. Nebo do počítače do Wordu, jasně, no. A mě tam ještě něco zarezonovalo hlavou, že mám se s kým porovnávat, tak jako my jsme firma plná zkušených lidí, což je jako skvělý, ale spíš bych se porovnávala sama se sebou před rokem, že jo? Ale ono to není ani tak možná jako porovnávat. A to je úžasný. A to jsem zjistila, protože já tenkrát měla nabídku, ať zůstanu v té firmě, kde jsem pracovala a že mi dají na starosti databáze. A teď jak se blížil jako konec digitální akademie, tak tam bylo to váhání, jako mám jít do něčeho nového nebo zůstat tam, kde to znám a oni mě znají a mám tady nějaký peníze. A nějaký postavení a je to. A to byl jako nejlepší krok. Vlastně bylo to, že jsem odešla, protože teď zpětně vím, že bych se to sama nenaučila. Jako nemám
člověk nemá šanci se to naučit jako sám správně. Nějak se to naučí, ale je to tak jako nějak, jo? Ono to funguje, ale i já teď napíšu skript a teď jako když se na to ti kolegové starší podívají, tak řeknou super, takhle to jako fungovat bude, ale když uděláš tohle, tak to bude 2x rychlejší. Jasně. A to jsou ty zkušenosti, které jako je úžasný, že se v Intex předávají. A to mi jako nejvíc pomáhá, že opravdu jako to best practice někde jako načerpat. A to člověk nenajde na internetu a jako to prostě nenačte. To opravdu potřebuje, aby mu někdo poradil. A to fakt v tomhle tom bylo jako nejlepší rozhodnutí opravdu do toho jako skočit těma rovnejma nohama a jít jako opravdu někam, kde vím, že mě to naučí. To se tak strašně hezky poslouchá. Ano, je to pravda, tak ono se o tom hezky mluví. Lubeši, mě ještě zajímá, co si myslíš, že jsou ty nějaký nejdůležitější vlastnosti, co by takový datový analytik nebo datový inženýr, BI specialist, člověk měl mít, aby uspěl při to změně té kariéry? Asi nezačnu jako vlastnostma, ale začnu jako nějakým jako nastavením mysli, jo, jako musí opravdu jako chtít a mít jako velkou motivaci to zvládnout. To je asi první předpoklad, protože je to jako fakt těžký, jo, jako fakt je to těžký. A ono, Míša to jako několikrát jako řekla, ale to jsou jako ty pochybnosti, jo, sama před sebou a tak, to si myslím, že jako je největší brzda. To znamená, že mít tam tu chuť to zvládnout, překonat i ty složitější období, tak to je základní předpoklad. No a potom to musí být samozřejmě postavený na nějakých jako dovednostech a nějakých jako vrozených třeba věcech, který pak člověk může aplikovat v roli datového analytika, což je nějaké analytické myšlení, práce s čísly, i trošku jako technický jako přemýšlení. Jo, takže kombinace tady těchto jako věcí dohromady. No. Představivost, já tam dodám představivost. Já dělala projekty, kdy jsem neměla data a měla jsem si představit, jak vlastně to bude fungovat, protože jsem měla třeba jeden řádek a teď nastav to do budoucna. A já jsem si opravdu musela jako představovat, že když udělám tenhle tam příkaz, co to udělá. Bez dat. Wow. Tak to je úplně mimo moje jako chápání třeba tady tohleto. To je velká věc. Abstraktní myšlení. No, abstraktní myšlení, no. To jo, super. A doporučil bys firmám spolupracovat s Čekytas? Já bych to asi rozdělil na dvě roviny. Jednak je jako firmám a druhá je jako lidem nebo lidem, kteří jsou jako ve firmách a chtěli si něco jako vyzkoušet. Tak začnu asi tou druhou skupinou. To znamená, že pokud je člověk ve firmě třeba není ještě v nějaké jako vedoucí pozici a chtěl bys to vyzkoušet, tak je to jako skvělá příležitost provést někoho třeba vypracováním toho projektu v rámci toho mentorování, aniž by to za něho jako vypracoval. Což je prostě takový ten základní předpoklad, jo, vyzkoušet si tady tuhle dovednost, jestli člověk v sobě má, anebo na ní začít jako pracovat, aby ji pak mohl v té své práci uplatnit. A protože jednak ty účastnice to hrozně ocení a člověk nemusí znát odpověď na všechny otázky, ale jenom tím zájmem a tím, že na to není ta účastnice sama, tak to hodně pomůže. Takže to je jedna. Potom samozřejmě je možný se zapojit i jako coach nebo lektor. Tam bych to zase doporučil těm, kteří jako rádi předávají dál nějaké jakoby znalosti, zkušenosti a chtějí to zase vyzkoušet na nějaké jakoby úrovni, která je přizpůsobená opravdu začátečníkům. Takže to je asi další jakoby pohled. No a pak, co se týče firem, tak to můžu jedně doporučit, tak my jsme ten příklad. Jo. U nás už za tu dobu nastoupilo asi 5 nebo 6 účastnic a jsme za to hrozně rádi. To je skvělý. Míšo, co tobě to přineslo? Jako akademie nebo teď práce datového analytika? No, ta práce toho datového analytika. Jako. Volnost určitě. A jakoby oceňuju to, že u nás můžu pracovat remote, můžu si opravdu jako řídit tu práci. Je to takový to, že najednou potřebuji něco vyřídit a není to problém a můžu si dělat z domu, takže vyzvednu, odvedu dítě do školy, aniž bych se jako nervovala, že stojí dálnice. Tohle to je super.
je to práce hlavně, která mi strašně baví, takže se do ní dokážu opravdu zažerat a teď jako, jo, fakt člověk se dostane do toho flow a ani neví, že pracuje, protože to fakt je, to je posedlost pak. To zní blbě. Spoustu skvělých lidí. A kdy člověk zjišťuje, jak je úžasný, že si prostě neví, tak napíše na Teamsy a on se někdo ozve a poradí mu. A když jako je to něco většího, tak vždycky ta ochota to jakože předat. Já si furt přijdu, že jsem v nějakém snu a že se jako probudím a že opravdu jako takhle prostě jako fakt ta možnost sdílet ty zkušenosti, i co panuje v Intex, je úžasná. A pořád si říkám, že to jako nemůže být normálně, že se musím probudit. Tak pro nás... Ale pro mě je to fakt práce, která mě baví, což je jako úžasný najednou zjistit, že jako nemusím chodit otrávená do práce a může mě to jako bavit. To je to nejvíc, že? To je úplně to nejvíc, protože když člověk není jako je to třetina dne, takže opravdu, když člověk chodí jako unavený z té práce a jako otrávený, tak je to hrozně poznat i doma. A teď najednou jako mě to baví, jo. Takže já fakt, ale teda musím se hlídat, protože občas mám jako problém, že když je to šrotuje v té hlavě, jako tyjo, a jak to tam mám udělat, tak jsem schopna stát třeba i ve 3 ráno, jít to tam jako ťukat, tak se musím jako hlídat, abych dělala, okay. abych opravdu dělala od do. Trošku. Jo, manžel je určitě rád za to. Já si na to pamatuju a úplně mě to jako vyvolává takový ty vzpomínky, já jsem to měl úplně stejně a je to hrozně příjemný pocit, tak jako, že... To je hádanka, člověk jako fakt se jako, no tyjo, já jsem to vyřešila, ale musím to i vyzkoušet, jestli je to ono. A jako opravdu toho ráno modřejší večera, že člověka to napadne jako najednou v noci, když se jako uvolní a najednou mu to dojde. Tyjo, ale to má být takhle. A teď to potřebuji jít vyzkoušet a fakt jako vědět. A ta radost, že to jako je ono. To je super. Jako já tohleto zažívám ve sprše často, jo. A úplně nejvíc se mě na tom líbí to, že každý fakt má něco, co ho takhle baví, co jako čemu může takhle věnovat tu pozornost. A je to prostě super. Luboši, co bys vzkázal lidem, který přemýšlí nad těma datama, který to třeba fascinuje, tak jak tu Míšu, jenom ještě nenašli odvahu do toho to zkusit, jít do toho? No ať udělají ten první krok a přihlásí se minimálně na nějaký kurz a pokud mají odhodlání a tu podporu, hlavně asi jako z rodiny a z okolí, tak i do té jako digitální datové akademie se přihlásit a vyzkoušet si to. Super. Míša, ty bys si něco vzkázala? Já bych jim vzkázala, ať fakt do toho jdou, že nemůžou nic ztratit. Tak jako, když jako zjistí, že to není ta pravá cesta pro ně, tak prostě si to vyzkouší a zjistí, že to není ta pravá cesta, budou hledat další, ale lepší než jako litovat, že jsem to neskusila, tak je to prostě zkusit. Takže pokud jako mají pocit, že hele, tohle by mě mohlo bavit, tak ať to vyzkouší. A já si myslím, že už během té akademie poznají, jestli je to fakt baví, jestli je baví sedět nad těma úkolama a řešit to a dělat ten úkol, anebo si opravdu ne a tohle jako pro mě není. Že jim to pomůže se opravdu jako rozhodnout minimálně. Takže nebát se a jít do toho. Ty jsi strašně taková jako moudrá, jo? Já jsem moudrá. Prostě, to je krásný, to zní hrozně hezky. Dobře, tak poslední otázka nakonec. Luboši, jakou máš oblíbenou písničku? To jsem opravdu nečekal. Jo, trošku od hudebníka. Jo, tak jako asi nemám jednu oblíbenou písničku. Jo, já mám rád jako rock, Metalliku a takový. Dneska bychom řekli oldies. Jo. Tak ale jednu nemám asi, ale... Co ty, Míšo, máš nějakou oblíbenou písničku? Já asi jednu taky ne. Já mám ráda písničky, které si jako můžu zpívat a u toho si jako fakt si jako zaspívat, zatancovat, co jako může a je pravda, že miluju, i když jsou hody, tak miluju lidovky, když jsou Vánoce, tak si zpívám koledy, takže ono se to celkem jako mění s časem. Asi podle ročního období a podle nálady, kterou mám, ale mám asi ráda, jako když já teda jako spíš ty český a zpívám si s nima a opravdu
když to má hezký slova. Na příští večírek budu muset vzít kytaru, já zjišťuju, kolik máme hudebníků, jo. Jo, ale tak já jako si zpívám doma, ne jako hudebník. Zase veřejné koncerty nepůjdou, to asi. Dobře. Moc vám děkuji za rozhovor, bylo to moc příjemný. Ahojte. Děkujeme. Děkuji.